dovoluji si vás pozvat na Den otevřených dveří naší školy, který se koná 25. listopadu ve všech jejich součástech. Dopoledne v době od 8.30 do 13 hodin mohou zájemci o studium zdravotnických oborů, jako jsou zdravotnický asistent, zdravotnické liceum a nový obor sportovní a rekondiční masér, navštívit budovu střední zdravotnické školy v Kolárově ulici a v případě kosmetických služeb místo praktického výcviku na Erbenovo náměstí. Tamtéž je místo praktického výcviku i nového oboru sportovní a rekondiční masér. Zájemci o obor obchodní akademie se sportovním nebo jazykovým zaměřením nebo o studium na vyšší odborné či jazykové škole jsou vítáni v budově na Plánické ulici od 12 do 16 hodin. Školička u parku je vám k dispozici od 8 do 3 hodin a domov mládeže můžete navštívit až do 16. hodiny. Obě v ulici Puškinova, při výjezdu z Klatov směrem na Horažďovice. Budeme se těšit na vaši návštěvu.